Thank you.
Vítám vás u dnešního videa. Tentokrát jsme si zrenovovali tuto řezačku na držky. Pro toho, kdo neví, držky jsou předžaludky přežvíkavců a v Česku se používají na přípravu hlavně držkové polévky. Slovo držka zřejmě pochází ze starého výrazu držť. Tímto slovem se označovaly vyvržené vnitřnosti. I když to nezní jako nejchutnější část zvířete, jsou držky ve skutečnosti lehce stravitelné, mají málo purinů a tuku a jsou zdrojem vápníku a fosforu. Třeba v Číně se připravuje pikantní salát z hovězích držtěk se zeleninou a zázvorem. V Peru připravují držtky ochucené mátou a kořením na grilu. Ve Francii jsou to držtky s telecími nožičkami, vínem, česnekem a tymiánem. A tak bychom mohli pokračovat dál. Zkrátka každá země má svůj recept na zpracování. V Česku zmiňovaná držková polévka. První polévkový recept je napsaný v Epikurově kuchařce ze 4. století, ale český recept na držkovou polévku pak podle všeho vzešel z původního italského receptu v 17. století. Držčky mají spoustu nadšenců, ale i odpůrců a pokud vás držky neoslovily, můžete jako náhradu použít hlíbu ústřičnou. A tohle jsou naše zmiňované hovězí držčky. Nyní uděláme test krájení. Tohle je výsledek krásně nakrájené hovězí držčky. A to je pro dnešek vše. Děkujeme za zhlédnutí. Pokud se vám naše video líbilo, dejte nám svůj odběr, like, sdílejte s přáteli
a napište nám komentář. Těším se na vás opět u příštího videa.